Tak. A máme tady X-Ray Challenge 27.3.2010, kvalifikaci kolo druhé, skupina Štok, ta první, nebo ta závěrečná, nebo chcete-li nejrychlejší. Martin Kořínek ještě lehce opravuje dráhu před kvalifikační jízdou, tak stejně to potom dělá i na finále samozřejmě. A v podstatě před každou jízdou, aby piloti měli všichni stejné podmínky. Modely jsou na startu připraveny. Časomír je samozřejmě kdo jiný než Pavel Magda, který celý závod řídí. A bude startovat. A samozřejmě zde máte tribunu jezdců. Takže jezdci jsou připraveni nasazovači. Vidíte, hodně známých jmen. Včetně vedoucího lídra Radka Fleka, který je... Pardon. Tam záru. Tak. A už bylo odstartováno. Modely se vyřítili na tráť. Vidíte, že dráha po úpravě Martina Kořínka se poněkud zrychlila. Samozřejmě včera večer i ta část před cílovou rovinkou byla poněkud složitější a pomalejší. Tvar byl sice zachován, ale rychlost se zvýšila. Tady máme zrovna, myslím, model Tomáše Kubici. Tady je Jarda Kopecký. V této kategorii, nebo respektive v této skupině už je potřeba nasazovačů velmi poskrovnu. Piloti tady dělají chyby velice málo. Tady je Radek Flek. A hned za ním jede nadějný, a teď jsem úplně, mě vypadlo jméno při mé rýmě, ale já si určitě vzpomenu, a vy, když uvidíte jeho auto v nástřiku od Adama Dubáka nebo Lidu Vizdizajna, tak si na jméno vzpomenete, já se omlouvám za výpadek. Vidíte, že všichni piloti ukrajují tady tu zatáčku v té půlce tratě hodně kolem poplíček. Jedině teďka Tomáš Kubica to projel trošku větším obloukem, ale vidíte, že jinak všichni jedou na centimetry přesně. Opravdu pohledná jízda, vidíte, že všichni jedou přesnou stopu. A je to v této skupině samozřejmě hodně vyrovnané. Podíváme se, jak budou projíždět kolem těchto poplíček. Vidíte, že i tady jedou těsně kolem. Jinak smyčka je tady, přímo před Pavlem Magdou. Takže a piloti musí ještě do cílové rovinky projet vlastně přes tuto šikanu, která se však dá projet i rovně, pokud si dobře najdete. Takže závěrečný závod je na hodně rychlé dráze. A to byl takový krátký záznam z kvalifikace Štok v dnešním závodním dnu, kde většina zatáček je podlouhlý a hodně rychlý. Chyboval, málem koupil tady to ocelové hrazení, které má zabránit přejezdu a na cílovou rovinku. Radek Flek vybojoval první místo v této kvalifikaci a jezdí na tom místě. A pevně věříme, že se mu podaří tento výsledek vydržet až do konce jízdy.